ty špíno, zasraná! Čau. Nazdar, Marku, nazdar. Kde máš tu herečku? Tohle je Bája. Říkal, že dělá úplně všecko. To jsem teda nechykal, ty vole. Všechno, jo? Necháš se prcat? To teda nenechá. Tak to kurva není všechno! Ale umí stříkat ksichtem. Jsem kurva. Jo, takže skřej kluk, no. Natočíme kovbojku, neboj nic. Jdu se napít. Nemáte čokoládu? Jak to, že nemáte čokoládu? Co to je za letáčení? Dej si toho. Nemáte čokoládu? Máš aspoň nějaký perník? Jo, dej si, je to střela. Yes, to je grudza, ne? No, dej si, to si bude líbit. Bude se ti to líb hrát? Co? Ale to tady jsi šrábek, ne? To tady nejsem, vole, bibi s kámošem a štěpa, mě úplně pohrát. Pak nám to ukáž. Kurva! To piče, co to je, mě to uhle hlavu! Co to je za sračku? Co to je za sračku? Všichni vypadněte! Co to je za pustí? Tohle nemůžete! Kopte se ho! Jděte do prdele! Všichni do jednoho! Ne! Paní! Dobrý, ne? Zape to, ne? Hodnej kluk, dobrý. Tak, kluci. A teď. Ty tady jako budeš bydlet. A ty přijdeš jako na úklid. Ale tady bydlím já. Kurva, ty starýho filmaře nebudeš. Nebudeš učit, kamaráde. To pič. Nejsem tohle, kurva, vážně. Nejsem to přehnal. Mě nějak blbě z toho bílýho tabáku. Ještě dneska to musím poslat do Děbecka. Koukejte si ty svoje svěrače roztáhnout, rozumíš? Píči, Pavle, co se děje? Asi si to budete muset setřívat s jiným čurákem. Jakým čurákem? Jestli se do 10 vteřin nepostavíš, tak můžete jít do prdele. Oba dva, rozumíš? Oba dva. Nevidíte, že je mu špatně? 10 vteřin! Uplynulo. A hovno. Potřebuje doplnit cukr. Kde máš ten krém? Co? Kurva! Podej ten krém! Jo. Aha. Budu ti na detail hlavy. Tak se tvař trošku jako vzrušeně, jo? Jako vzrušeně. Ježišmarja. Teď natočíme ten výstřik, jo? Doufám, že mi to nebude stříkat do huby. Kurva, přímo do huby! A jestli s tou držkou půjdeš tak do zemi, tak ti nic nezaplatím. Ani žádný Němec to ode mě nekoupí. Já ale nepotřebuju peníze. Tak. A teď natočíme tu šukačku.